Nazdar, velký psi. Zkouším se nějak dostat domů. Už vím, kam musíš jít. Je fajn. Přímo do mý prdele, ty malej sráči. Ne, to nebude správně. Ztratili jsme se, teď seš. Tulák, odteď si můžeš dělat, co jenom budeš tím. Z té vody se nějak motám. A že se motám, mi nevadí. Už jsi někdy předtím něco vojel? Nedávno jsem bobtáhl tuhle sedačku. Lepší sex jsem neměl. Ne. A navíc i na prasárny. Jo, to bych i řekl. Vypadá to, že jí roky nečistili. Brzo zas přijdu, baby. Moc rád jsem vás poznal. Od tvůrců Medvěda na koksu a Médi. Vážně se musím vrátit zpátky domů. Můžu pomoct. Totál jsme se ztratili a mý tlapičky jsou na sráč a příšerně mě bolej. Může být i mnohem hůř. Jak by asi mohlo být ještě hůř? Ha? Jak může být hůř? Vydrž, brácho! Hustý, odsud vypadají tvý koule hovrovský. Díky, ale kurva drá! To je ta nejbláznivější věc, jakou jsem kdy viděl. A to jsem Dennis Quaid a Dennis Quaid už viděl sraček. Už brzy. Umírám hlady. No, kolik jich můžu sníst? No všechny. Dejte mi chvilku. Já. Vypadáš jinak. Taky vypadáš jinak. A jak? To mám lidský ruce? Houda. Sedni! Sedni! Bože, co uděláme? Klínek, zvládnu to. Dobrý den, strážníku. Nikdo z nás... Kurva, sklapněte! Pocasy na tripu. Brzy v kinech.